Ale když jsem sedl do toho pleda, tak bylo vybavováno. Musím říct, že Ondro, dobrá práce. Takže myslím, že to bylo nějak přes 300 tisíc, jestli to počítám dobře. Ty mě dokonce ani nedokázali slíbit termín dodání. Ty vole! Ahoj všem, zdraví vás Ondra Vočina a mám tady kamaráda Petra Šafáře, ahoj. Ahoj. To je, kde se známe, ty vado, no, to už nebudu ani počítat. Ale dělali jsme spolu v Dellu a Petr je takový, možná dalo by se říct Petrohead? Petrohead, audiofil, hodně zajímavý a rozhodl se, že si pořídí Teslu a ne úplně ledajakou. Pořídí si Tesla Model X Plaid a obrátil se na mě, abych mu s tím pomohl. Takže my se teď popovídáme, jak tomu došel a celou tu historii a půjdeme to převzít. Jdeme na to. Tak tohle je teda hodně dobrý úlet. Vezu tady klientovi. Ježišmarja. Aha, ale bože, to jsem dlouho už ne... Ježiš, něco se mi děje se sedačkou. On má nějaký masáž nebo co, tyjo. Nevím, jestli slyšíte. Je to úplně na těsnotu, tyjo. Obložení, tyjo, ventily prostě, už to chcete slyšet. Proč teda vlastně X-ko? No, je to netypický auto, ale když jsem přemýšlel o tom, proč vlastně to auto potřebuju, tak to byly důvody. Samozřejmě je to dailina, takže má to být pro rodinu, budeme mít psa, takže kde budu vozit psa? Existují kombíky elektrický? Zatím ne, no. A je ten kombík nějaký, kdyby byl i jako spalovák? Je nějaký komfortní? Teďka, když jezdím v S-klase, existuje nějaký kombík Audi A8 nebo sedmičkového BMW? Ne, všechno to je prostě jako nižší třída, všechno kvalitnějšího, luxusnějšího. Ale teďko má uvízt Volkswagen ID7, to má být jako něco jako kombík. A není to úplná SUV. Novinka. Ne, je to kombík, jako je to vlastně jako, dá se říct, Passat. A to je ono, zase jo, to je Ečko. Konkurence, řekl bych, možná by byla dobrá jako Ečko, jak se tomu říká, to čtyřkolový zvedlý, nějaký allroad u Audi, tak Mercedes dělá konkurenci. EQE? Ne, je to vlastně na podvozku Ečka, je to ale spalovák, není to jako elektrik. Takhle, jo, aha. Jo. Tak o tom jsem přemýšlel, ale teďka, když jsem viděl vlastně tu Teslu, a otevřeli se ty Falcony, tak říkám, ty krásu, on mě nemusí ten pes skákat do kufru. On mě nepoškrábe nárazník, nebo tu stupní hranu, teďka prostě... Jo, jasně, to je pravda. A díky tomu, že jdu teda do toho šestimístního, protože sedmimístný neexistuje, že jo, v té... V plédu. Tak nás napadlo, že by mohl Pelíšek mít vlastně mezi těma prostředníma sedačkama. Krásně z boku, když si zvednou Falcony, tak ten pes nemusí překonat žádnou úroveň, ten si tam jenom skočí, nic nepoškrábe, lehne si, ale je řešeno, jediné, co teda budu muset nějak dotáhnout, jak ho připoutat, tak se dáček dole, protože jak to má ty nohy, tak mě napadlo tam ten postroj provázat, když se stala nějaká nehoda, tak ať zůstane jako na tom. Jako pro tyhle ty normální auta, tak Tesla dokonce i prodává vlastně jako takový pytel jako na zvířata. Ale do kombíku. Nebo do lidí. No, jako do tohohle. Ale ne pro to X-ko, no, to je problém. A tak to máš vlastně jako, že všechny sedačky jsou vlastně v té kopii Figelitu a tím pádem, i když tam třeba běhne od sněhu, od bláta, tak ti to nevadí, protože vlastně je to celý vzduch. No a další důvod je teda asi ta efektivita. To, jak jsme se bavili o tom, jakou spotřebu při vysokých rychlostech mají testy. Jakou spotřebu má Mercedes, třeba EQS SUV 580 nebo BMW X50. Tak ty se dostáváš na hodnoty, když jedeš kolem 150-160 za hodinu na 30, na 35. A když ještě to EQS nemá tepelné čerpadlo, tak seš na 40. To ti asi dřív nebo později se omrzí jezdit takhle svížně, ale přiznám se, když jsem jel za tebou teďka do Brna, že jsme se potkali a jedeme z Brna už do Klagenfurtu, tak jsem jel pomaličku
stovkou, 110 a mě se brutálně zavíraly oči. Takže paradoxně, jak člověk není zvyklý jezdit pomalu, tak ten mozek vypíná nebo chce si úplně ulevit a ty oči prostě se zavírají. Třetí věc, proč X-ko? Tak asi. Určitě výkon. Když jsem projížděl X40, X50, EQS 580 nebo třeba EQC 400, člověk si tak srovná ty úrovně toho elektrického výkonu, tak jsem si říkal, jo, 50 a ta 580 dostačující výkon vůči tomu, co mám teďka aktuálně, což je nějakých 450 koní ve spalovacím osmiválci a 700 Nm. Ale když jsem sedl do toho pleda, tak bylo vymalované. Jako tam jsem si říkal, to auto tě bude aspoň rok nebo dva bavit. Tak jako když první rok budeš jezdit na sport, jo. A druhý rok to... Já si myslím, že už dneska to asi pojede. Jinak by the way, nemusí se to zajíždět. Nemusí, no. Ale to je dobrá otázka. Díky, že sledujete moje video. Jestli se vám líbí, co dělám, nejlíp mě pomůžete podporou na platformě Patreon a stát se mým patronem. Je tam sice napsáno od 9 do 10 do večera. Asi neberou karty, ale hlavně mají zavřeno. Za 40 cen. Budu muset jít na operaci. Asi 5 cen. No to mě nejde. Nastavení volantu. Jo. Takže kolečko má zase, že tady? Ano, ale musím tam tady někde. To je dobrý, jak to... Trošku sedačku teda. Ne, toto. Tak to otočím tady? Můžeš, no. Na střechu? Nebo podál ještě? No zkus ten drift mod, že jo? Jasně, co tam musí zajíždět. Uděláme jim tady donat, ne? Ty jo, jako driftovat tady s tím joukem, to bude dobrý joke. No a teď už vlastně můžeš řídit přes telefon, takže tu kartičku už nepotřebuješ. Ale on mě nepozná v tom telefonu. Teda, když budu mít telefon v kapse a přicházím k tomu autu, tak mě nepozná, že? To musí mít ten tvůj klíč. Nebo? Nevíš? Režim obrany proti biologickým zbraním. Co je? To je ten HEPA filtr. Raketa. To když zapne. Špás, chceli špás mít rakety a biologické zbraně, tyjo. Dobře. Při přehrátí kabiny, to je taky dobrý, no. No. Display, to jsme si ukazovali, že jo, to je vlastně to, jak se ti to nakloní, pak vlastně obojí a pak jako na launch vlastně to. Jinak tady tudy se to auto celý vypíná, takže kdybys třeba jel na nějakou měsíční dovolenou a prostě chtěl bys, aby se to jako vyplo, tak se to vypíná tady, ale další věc, co je důležitá, tak vlastně ve chvíli to vypneš. Jdeme jí odpanit. Ty blinkry jsou tady takový nešťastný. A tam je jouku. Ty vole, dobrá, dobrá, tak chci Ty vole, vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Já jsem mě zapíral namast, jak mi to tlačí, ty vole. Jo, to je brutální nezvyk v tom, že prostě to neřadí, že to furt jde, jo, furt to má kválu. No, je to jednoduchý, přehledný, že to není moc repetiček, který tě, jako, ty vidíš tady maximální povolenou rychlost na aktuálním úseku, vidíš tady kolik je hodin. Rychlost, že maximálně 140 na adaptivním tempomatu. No tak jako řekni si na rovinu, že spoustu aut jezdí třeba tu D1, tam nasedí 150, 160, jo, 155 a jedeš sovičkama, jedeš v kolonách, jo, jede 150, 155, takže bys byl brzda, jo, ze 140. Zmáčknout. Hele, prosím tě, ano, ale dokonce stačilo zmášnout na té pistoli. Jo, na pistoli. Takže
Novým pistolem, že zmáčneš vlastně tady to tlačítko a ono by se ti to vojevalo, otevřelo. A teď už můžeš strčit, no. A vlastně ráno přesně pořádný zástrk. První penetrace. A zelený už nabíjíš, takže už se můžeme podívat, že to tam něco asi dělá. Prčáčí, jo, už to tam to. Tak co, jaký jsou první dojmy? Jo. Už jsi si zaslikoval. Ten zátak tam furt je. Tak jsem si ho vyzkoušel. Takže to i možná Martina, či ne? Martin se pokakal, nebo? Co hned mě jako trklo ohledně toho autopilota nebo adaptivního tempomatu, že já tam autopilot nemám. Mm-hmm. No máš když autopilot, ne, ale ne ten rozšířený. Když si zapnu autopilot a jedu 140 na dálnici, potkám kamion před sebou, dám blinker, potřebuji jít do levého pruhu na předjíždění, tak se vypnu. Ano, a musíš ho znovu zapnout. A musím ho znovu zapnout, což asi není úplně fajn. Teďka sjíždíš z dálnice na exit a třeba i na dálnici jinou, nebo prostě přijíždíš a před tebou jede auto, který zpomaluje a standardní adaptivní tempo, aby se toho auta chytlo před tebou a zpomalovalo by stejně, tak se to taky vypne. Takže ty to musíš převzít, teďka jak jsme sjížděli za sebou, tak ty musíš převzít to řízení a ano. No, no, no. A to je právě, kdybys měl ten enhanced, tak ty dáš blinker a on celou dobu jede prostě na autopilota. Je otázka, stojí to za těch 200 tisíc teďka? 100. 100? Ten enhanced je 100, jo, full self-driving je 200. A může se koupit teďka 100? Ano, takhle to mám já. Já mám ten enhanced. Tak, přesně. Tak to asi... Ještě rozmyslíš. No, ale muzika bude před dětmi. No tak jo, tak jaký byly tvoje zkušenosti s předáním? Musím říct, že Ondro, dobrá práce. Oh, člověk už nemá tolik času, aby se mohl věnovat od A do Z vybírání auta, předávání auta, papírování, financování, zajišťování, přihlašování. Tohle to všechno si zastřešil a jako musím říct, že tyjo, klobouček. Protože fakt Ondra má super kontakty, super vztahy s lidma, který vám vyjdou vstříc. Dokážou být zodpovědní, když se domluvíme na nějakým termínu, ten platí, když se nepovede nějaká věc, tak jsou schopni navrhnout jinou variantu. Nám de facto od nějakého toho mýho rozhodnutí, že do toho jdu, až po dnešní den, nám to trvalo tak 3 týdny, jo, když to řeknu úplně s hrubým časem, samozřejmě tam byly nějaký prodlevy, protože se tomu nemůžeme věnovat prostě od rána do večera jenom mýmu autu. Ani já, že v rámci mé nějaké práce, nemůžu zapomínat na své zákazníky a povinnosti a rodinu. Což vlastně mimochodem byl taky jeden z těch důvodů, vlastně, který jsi zapomněl asi uvíst, a to bylo to, že v tom Mercedesu ti řekli, jaký datum. Ty mě dokonce ani nedokázali slíbit termín dodání. Okay. Ty mě řekli, jsme schopni vám to dodat do 3/4 roku, já jsem to potřeboval do konce letošního roku dodat. A to mě nedokázali slíbit. Ano, kvótu, rezervaci za 200 000 korun, tudíž tak bychom postoupili nějakému jinému zájemci, pokud by se to nestihlo, ale do toho nebezpečí nebo rizika jsem nechtěl jít, protože v rámci letošního roku ještě bych uplatnil právě rychlé odpisy na 2 roky a chtěl jsem jít do nějaké skladovky, do nějaké jistoty a díky tomu, že ta Tesla přece jenom s tím už má nějaké zkušenosti, už je na trhu několik let, je už to de facto druhá generace X-ka, tak jsem si říkal, že přece jenom se už poučili z nějakých svých prvních nezdarů a že by to nemuselo být úplně šlápota vedle, takže to bylo taky. No, no a to vlastně ta úspora se tady podařila teda jako brutální, že jo, protože se podařila super sleva, takže myslím, že to bylo nějak přes 300 tisíc, jestli to počítám dobře. Jo, 9, no jo, plus minus, jo, jo, to se povedlo pěkně. Díky Ondrovi. No tak jo, takže děkujem moc za to, že jste dosledovali video sem, doufám, že se líbilo, doufám, že bylo zajímavý taky to povídání, protože upřímně to byl vlastně první host, který je takovýhle, jako, když to můžu říct, úchyl do audia. My jsme tady poslouchali mimochodem to audio teďkon, což nemůžu pustit, že by se dostal hnedka strike. Jsme tady poslouchali to audio a my tady s Martinem kameramanem jsme úplně uchcávali, jak to je super. A Petr, no schválně pokomentuj to teda. Je to na víno, nebo na pivo, na nějaký drink dát si a popovídat si, pokecat si přímo v tom autě. No samozřejmě na úrovni konkurence to je. Ale nepřesahuje to, dá se říct, že skoro v žádném parametru Mercedes nebo BMW. V každém autě si najdete tu svoji muziku, kterou si tam pustíte a hraje fajn, hraje dobře, ale nehraje tak, abyste si dokázali představit za tím
mikrofonem toho zpěváka, nebo ten nástroj, ta transparentnost tam chybí. Jo? Spoustu detailů vám tam uniká, takže ano, bude muset být upgrade, ale já se na něho těším. Takže budeme trhat. Řezat. Ježišmarja! Dobře, to bude tyjo clickbait příště. Tyjo. Vyrval jsem repráky z plénu prostě za 3 mega. OK, no. No tak jo, tak děkujeme moc za pozornost. Jestli se video líbilo, tak dejte like. A samozřejmě, jestli vás něco zajímá, pište do komentářů, je Petr určitě se podívá. A když tak odpoví. A děkujeme, ať vám to proudí. Díky taky. Čau, čau.